Ahoj děti. Ahoj, ahoj děti. Učo, o čem to dneska bude? A což takhle hrát si se slovíčky? To jde? No všechno jde, když se chce. Tak jo, tak si budeme hrát se slovíčky. Tak jo, děti, představte si, že slovíčka to je něco neuvěřitelného. Slovíčka mohou být jako lidi. Slovíčka se narodí, některá slovíčka umřou, některá slovíčka žijou krátkou dobu, některá slovíčka žijou velice, velice dlouhou dobu. Jo, no a tak mi řekni nějaké slovíčko, které třeba už umřelo. Tak to vám mohu říct, vodom, my víme, že žilo, ale víme, že už umřelo. Takovým slovíčkem je třeba brnijéř. Brnijéř? To je nějaký brrrr, toho se mám bát, nebo je vošklivý. Ale kde pak? Brnijéř vůbec nebyl vošklivý, nebo já o tom nevím. Ale byl to člověk. A víte, co ten člověk dělal? Dělal brrrr, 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 Ale kde pak? Brnijéř byl člověk, který vyráběl brnění. Aha, a dnes rytířská klání nejsou vůbec k mání. A dnes, když nejsou k mání rytířská klání, není k mání ani brnijéř. Přesně tak. Prostě už není potřeba, proto už žádné takové řemeslo není a brnijéř už je slovíčko, které svým způsobem zaniklo. Jo, a znáš ještě nějaké takové slovíčko? Znám zase jiné slovíčko. A to jiné slovíčko dětí je zajímavé tím, že je hodně staré. My ho stále používáme, ale představte si, že dřív mělo úplně jiný význam nežli teď. A jaké je to třeba slovíčko? Děti, je to třeba slovíčko blatník. Blatník? No naschval, víš, co to je blatník? No jasně, že vím. Blatník to je kryt kol u vozidla nebo u nějakého jiného dopravního prostředku. To je pravda. To je blatník, to takhle známe dnes. Ale dřív blatník byl člověk, který odklízel bláto. A z čeho? Z aut? Ale kdepak? Auta nebyla, ani žádné dopravní prostředky nebyly, ale odklízel bláto z náměstí nebo z prostranství, kde se scházeli lidé, protože dřív nebyly cesty, nebyly chodníky, nebylo to tak, jako to je dnes. Byla to udusaná hlína, to víte, když zapršelo, no tak to muselo pěkně vypadat. To teda jo. A znáš ještě nějaké slovíčko, které bylo dříve a teďka je také a má ten jiný význam? Jo, znám. Třeba je to slovíčko bohatý. Bohatý jako majetný, jo. Takže ten, kdo oplývá nějakým velkým majetkem třeba, měl v Praze 3 domy, když je koupil, jo, tak byly jeho, no. Takže to je teď. Bohatý, že toho má něčeho, že má hodně majetku. Ale dříve, děti, to nemělo s majetkem nic společného. A s čím teda? Když byl někdo bohatý, tak to byl člověk, který byl chrabrý, který byl statečný a který byl poctivý. Takže byl to takový dobrý člověk. To jsem teda fakt nevěděla. No vidíš to, jak je dobré si povídat. A ještě dneska my najdeme to slovo v pohádkách. Třeba když se tam píše o bohatýrech. Tak bohatýři to byli ti stateční nebojácní lidé. Jo, tak to jsem v pohádkách fakt slyšela. No, teď to říkám. A
jak se děti mění život člověka a jak se vyvíjí to, co je kolem něho a jak se mění to, co on dělá, tak vlastně se mění i ta slovíčka. No ale to už jsme si přece říkali. No to jo, ale jsou děti i dneska slovíčka, která, když to slovíčko řeknu, tak může mít několik významů. No prosím tě, takže to staré a to nové? Ne, to může mít několik významů teď, hned okamžitě. Jo, tak to mě dej teda příklad, protože to fakt nevím. No, stačí se podívat jenom na lidské tělo, jo? Tak podívejte se třeba na mě, podívejte se mě na hlavu. Něco na mé hlavě vidíte. Já tím koukám. Ale zrovna tak já mohu říct, že to mohu vidět na ocasu páva, nebo že to mohu vidět na mastné polívce, nebo že to mohu vidět na roztržené punčoše, nebo že to mohu vidět, když pytlák nalíčí na zvěř. A jo, no jo, to je všechno oko. No právě. Takže já řeknu oko, ale přitom si mohu vždycky představit něco jiného. A děti, představte si, že tak to je většinou u části těla. Mě to až samotnou překvapilo. No tak zkuste si to, jo? Já vždycky řeknu tu část těla, ty si mě můžeš vypnout nebo pozastavit a řekneš si, co ještě to může být jiného. Tak podívej. Ucho. Ucho. Takže ucho je část lidského těla. A ucho je také... Pokračuju. Jazyk. Část lidského těla. Ale jazyk může být také co? Dobře. A všimněte si, že jazyk na botě a jazyk, který ty máš v puse, má podobný tvar. Ucho, které máš na hlavě, a ucho, za který držím hrníček, má také podobný tvar. Teďka si děti myslím na část těla, je to dolní končetina. Jedna dolní končetina. Co, na co si myslím? Jo, myslím si na nohu. Je to noha. A když řeknu noha, tak si mohu představit tu dolní končetinu. A nebo si mohu představit co? Třeba nohu u stolu. Teď třeba řeknu moje ručička. To je horní končetina. Takže si myslím na horní končetinu, na ručičku. Ale... Ručičku, kromě mě, může mít ještě něco nebo někdo jiný. Třeba já. No jo, to jo. Ale ještě jedna věc může mít ručičku. Jsou to hodiny. Pak třeba řeknu, myslím si na část těla a zároveň to může být jídlo a zároveň je to trubka, která je takhle ohnutá, jako když mám ohnutou nohu. Víte, co to je? Začíná to vodka a má to tři slabeky. Radíš dobře. Jo, je to koleno. Nebo je to část těla, nachází se to dole na nose, ale může to mít i chleba. Je to část chleba. A je to taky trojslabičné. Ano, je to trojslabičné. Patička. Přesně tak. A zjistili jsme, děti, že vlastně některá slova nám značí mnoho jiného. A protože nám značí mnoho jiného,
tak jsou mnoho značná, že nám toho mnoho značí, proto mnoho značná. A já mám teďka pro vás připravený úkol. A to já se teda na něj taky těším, protože já si ho udělám určitě. Tak jo, ale teďka nezdržuji, chci ho ukázat dětem. Tak jo. Tak děti, podívejte se, já jsem si tady pro vás připravila takovýhle obrázek. A tady na té čtvrtce jsem napsala slovo. Vidíš, je tam ucho, stopky, kohoutek, potom tam vidíš ještě zámek, hřeben a list. A jsou tu i obrázky. A ke každému slovu patří dva obrázky, ale po každý jiné. Ale když je vyslovím, řeknu tu slovo, řeknu tu věc. Všechno to jsou věci. Tak už vidíš dva obrázky, které znamenají list? Dva obrázky, které znamenají zámek? Dva obrázky, které znamenají hřebek? Nebo kohoutek? Nebo kohout? Vidíš je? Nebo stopky? Tak, věřím tomu, že jsi mě vypnul a zase, nebo pozastavil, aby jsi to mohl dobře prohlédnout. Děti, a tohle to mohou mít nejen věci, ale dokonce si představte, že i činnosti, že to, co člověk dělá, tak já mohu říct jedno slovo, třeba babička chová mimino a dědeček chová holuby. A vždycky to je chová. A pokaždý dělá někdo něco jiného. A já teďka tady vám ukážu zase obrázky a vy máte přijít na to, co patří ke slovu sní, pálí, češe, topí a jak už jsem říkala, chová. Můžeš si mě pozastavit, aby se ti to dobře hledalo. Tak, pojď na to. Tak, a jistě jsi na to přišel. A nyní máme poslední úkol. Tvým úkolem je doma zahrát si s maminkou na hádání. Takže ty vždycky řekneš, myslím si na slovo, které znamená buď to, nebo to. Nebo že někdo dělá to, nebo to. A budete se s maminkou střídat a budete hádat. Potom budeš mít ještě jeden úkol, a sice napsat 8 nebo 10 slov, která nám značí mnoho, která nám toho mnoho značí. Takže prostě značí nám nejméně dvě věci. A pak ti pošlu pracovní dva listy, kde budeš mít zakroužkovat stejnou barvou slovo a stejnou barvou budeš mít zakroužkovat obrázky, které k tomu slovu patří a když je vyslovíš, tak vyslovíš slova mnohoznačná. Tak já vám přeju, ať se vám ta práce líbí a ať si u toho hodně užijete. A budeme si zase někdy povídat o slovíčkách. Ale jo, o slovíčkách to je vždycky prýma. Tak děti, ahoj!